No, dej to tam, honem. Tam, vytáhni ho. Tak, použij druhou ruku. Tak. Zase. Pěkně. Tak, vyválej. Neboj, je šikovná. Tak. Je to nespadne. Použij druhou ruku. Dobrý. A dívej, tady už máme ty namalované, že? To jsme malovali. Co pěkný. To je z té cibule. Tak, šup. Se šikula. Je to lehký. Pára. Tak a baví tě to? Mm-hmm. Jo. Proč to nejde? Protože nebudu dělat zástupce někomu, kdo